Jmenuji se Milan a to je Dáša, moje partnerka. Žijeme spolu víc jak 6 let a poslední 2 roky jsme měli kritické a já jsem hledal, nebo oba jsme hledali pomoc. Díky Bohu jsme ji našli v kurzech Denisy a Richarda. A dnešního dne jsme právě ukončili běh Kortač. Číslo jedna a jsme plní nového života. Před 10 dny jsme se chtěli rozejít naprosto natvrdo, sice přátelsky, ale natvrdo, protože nikdo z nás nenašel cestu. Po absolvování tohoto kurzu a celého toho běhu a všech souvislostí, já jsem vymazal předchozí průběh a příběhy životní, které mě zatěžovaly, brzdily a nedávaly šanci se nadechnout. No a člověk se tak pomaličku jako přeprogramovává, zapomíná opravdu na ty staré křivdy, staré rány a tak dál a dívá se dopředu. A abych povzbudil všechny ostatní lidi středního a vyššího věku, tak po těžkým váhání jsme se přihlásili, protože jsme nevěděli, jak nás ta mládež přijme, nebo jak to bude probíhat. Ale dneska odcházíme s tím, že vám všem chceme dát naději, že nikdy není pozdě. Opravdu není nikdy pozdě. Já jsem šťastný. Mně do 100 let zbývá už jenom 22. A jsem rád, že znovu dýchám úžasný dech, úžasný všechno. Znovu se cítím silný chlap. Mužské síle. No, několikrát za týden.